Vážení spoluobčané, vítám vás v tomto adventním čase u vysílání z radnice Městského úřadu Hoštka, které má číslo 284. Dnešní vysílání začneme připomenutím 16. listopadu, kdy svůj svátek slaví Otmar. Svatý Otmar je patronem města Hoštky. Tomuto světci je zasvěcen i jeden z hošteckých kostelů. V neděli 16. listopadu proběhla na počest svatého Otmara slavnostní poutní mše v tomto kostele. Zahájení proběhlo při tónech písně, složené přímo k oslavě svatého Otmara. Poutníků se sešlo mnoho a na závěr nechybělo i malé pohoštění. Kriste, smiluj se, Pane, smiluj se, Pane, smiluj se. Krátce si přiblížíme život svatého Otmara. Svatý Otmar, opat a zakladatel řádu, usadil se jako mnich u hrobu svatého Havla San Galenu a vystavěl u něj poustevnu a klášter, který se řídil řeholí svatého Benedikta. Později tam vznikl útulek pro malomocné. Otmar se dostal do sporu se světskou mocí a byl vypovězen za rýnský ostrov Werd, kde v osamělosti zemřel. Je uctíván zejména jako pomocník při dětských nemocech, bývá znázorňován s nádobou s vínem, která se nikdy nevyprázdní a ze které svatý Otmar dával poutníkům pít. A ke svatému Otmarovi se váže i jedna pranostika. Na svatého Otmara neuvidíš komára. Svatého Otmara můžete spatřit nejen na městském znaku, ale i na obrazech nebo gobelínu a dalších předmětech týkajících se našeho města. Jehož jedním ze symbolů je právě svatý Otmar. Nacházíme se na vánoční výstavě v knihovně Městského úřadu. Zveme vás na prohlídku prací dětí ze školní družiny, žáků předmětu domácí práce a zájmového kroužku ruční práce. Posledně jmenovaný kroužek se schází každý čtvrtek v prostorách školní družiny od 16 hodin. Pokud vás nějaký výrobek zaujal a chcete si je třeba vyrobit, můžete se v tomto čase zastavit u paní učitelky Jiřiny Bláhové, která tento kroužek vede a ráda vám poradí. V tomto vysílání se budeme věnovat i matrice. Je to shrnutí za měsíc říjen a počátek listopadu. 3. října se narodila Barborka Podrábská rodičům Ludmile a Janu Podrábskému z Kochovic. A 19. listopadu se narodil Matěj rodičům Andreje a Stanislavu Balogovým z Hoštky. Do našeho města se přistěhovalo v říjnu 10 nových obyvatel a jsme rádi, že nikdo svůj trvalý pobyt neodhlásil. Bohužel i smutné zprávy jsou součástí našeho života. 22. listopadu zemřel pan Miloslav Koula z Hoštky ve věku 71 let a 24. listopadu pan Vladimír Prekul ve věku 64 let. A na závěr matričního bloku rádi popřejeme našim jubilantům. 1.11. oslavila 70 let paní Marie Salačová z Hoštky. O 3 dny později, 4. listopadu, 84 let, oslavila paní Zdeňka Srbová, původně z Malešova, nyní je v domově důchodců. A 80. oslavil pan Václav Urban z Malešova, 4. listopadu. A 5. listopadu v roce 1933 se narodila Zdeňka Bradáčová z Kochovic, její tedy 75 let.
87 let, to je věk paní Emilie Rousové z Malešova a narozeniny slavila 20. listopadu. A poslední jubilantko měsíce listopadu je Emilie Marešová, která 25. listopadu oslavila 90 let a je nejstarší obyvatelkou Malešova. V prosinci máme 3 víc než 80-leté jubilantky. 8. prosince oslaví 88 let paní Ludmila Vorlíčková z Hoštky a 2 oslaveníkyně budou mít 84. narozeniny. 10. prosince paní Berta Chalouková z Malešova a 28. prosince paní Dobromila Grimová z Velešic. V neděli 16. listopadu proběhla na naší radnici slavnost nejmilejších, a to vítání nových občánků do života. Chvilku si atmosféru tohoto setkání přiblížíme. Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítala na dnešní malé slavnosti vítání občánků do života. Pane starosto, dovolte mi, abych vám představila rodiče a jejich děti. Manželé Radka a Vladimír Hájkovi s dcerou Nikolou, manželé Jana a Pavel Šilánkovi s dcerou Sylvií, paní Kateřina Tajčmanová s dcerou Eliškou, manželé Darina a Daniel Rováčkovi s synem Danielem a paní Jana Světáková a pan Tomáš Kupr s dcerou Adélou. Lidé se vždy s úžasem, láskou, ale i s obavami sklánili nad novým životem. Přivést na svět dítě, malou, bezbranou, zcela na nás závislou bytost a přece tak dokonalou je výsostnou lidskou vyražení. Pohádky nám vyprávějí o rodných a zlých zvířkách. Buďme dnes hodnými sudičkami a posvětme tento vzácný okamžik přání pro naše oslavence, aby se jim podařilo naplnit krásné žití, plné lásky a radosti, tak, jak si sami budou se svými nejvyššími přát, a poprosme o ně, pro ně o zdraví a štěstí. Již od letních prázdnin máte možnost sledovat rekonstrukci základní školy. Nejen na ní, ale na další otázky, které nás zajímají, jsme se zeptali ředitele základní školy, pana magistra Radovana Rígra. Rekonstrukce školy spěje ke zdárnému konci, je dokončována poslední část fasády, jižní stěna mateřské školky, za pochodu je doloďován chod kotelny, tak, aby náklady na provoz školy byly minimální a ušetřené finanční prostředky mohly být použity na další rozvoj školy. Probíhající rekonstrukce nijak dramaticky neovlivnila výuku a bude ukončena s koncem měsíce listopadu. To znamená, že započne i výběr lahví, PET lahví a sběrového papíru? Ano, po uklizení, lešení a zbytků po pracovnících firmy LT bude začátkem prosince opět obnoven výběr starého papíru a PET lahví. A blíží se Vánoce. Bylo zvykem vídat školní akademii, bude i v letošním roce? Školní akademie je přeložena na měsíc duben z toho důvodu, aby se vánoční tematika neustále na akademii neopakovala. Ve škole teďka probíhala výtvarná výstava na téma drogy. Proč toto téma? Škola obdržela na svůj projekt dotaci od ministerstva školství a tyto výtvarné práce byly výstupem tohoto projektu. Projekt byl zaměřen na omezení sociálně patologických jevů mezi mládeží, především drog a alkoholu. I v tomto vysílání neopomeneme malé nahlédnutí do zájmového kroužku. Právě teď se nacházíme na kroužku míčové hry, které vede paní učitelka Mirka Kladivová. Míčové hry se dělí na dvě skupiny. První stupeň, který chodí v úterý, a druhý stupeň, který chodí ve čtvrtek. Paní učitelko, jaké hry v míčových hrách hrajete? Tak u malých dětí jsou to různé míčové hry, je to příprava na basketbal, příprava na volejbal, je to vybíjená. U velkých dětí tam je to spíš už příprava na volejbal. Začínali jsme v nižších ročnících, jsme začínali přehazovanou a teď už jsou to základy volejbalu docela viditelné. A nyní pro vás máme dvě pozvánky. První se týká našich nejmenších.
V sobotu 6. prosince od 15 hodin se bude na sále radnice konat mikulášská besídka. A druhá pozvánka je věnována našim seniorům. Ve čtvrtek 11. prosince od 17 hodin si přijďte posedět do hotelu u Lišky a příjemně si poklábosit se svými sousedy. Nebude chybět ani muzika. Dnes vás pozveme do Vetlé na výstavu s názvem Paličkované drobnosti. Byla to výstava paličkovaných prací spojená s předváděním paličkování. U mikrofonu máme paní Špundovou. Paní Špundová, paličkování, je to věc složitá? Není, je to věc krásná, ale složitá, ne? Jak dlouho jste se to učila a co vás k tomu přivedlo? Já se to učím pořád. To se učíte neustále. To nejde říct, že když se naučíte základní věci, takže už to umíte, prostě ne. To se učíte pořád s tím, vždycky s novou a novou věcí se učíte. Kdy jste teda začala, jak je to dlouho? Začala jsem v roce 2002, kdy jsem se rozhodla jet na desatero řemesel do Ponikle v Krkonoších. Je to akce, kterou pořádá vzdělávací spolek uměleckých řemesel v Praze. Jezdí tam ženy z celé republiky, je nás tam, minulý rok už nás tam bylo 90 a je to naprosto neskutečný. Učí se tam mnoho řemesel, ale mezi tím i paličkování a já jsem měla na paličkování a už mi to zůstalo. A tady máte výstavu, je to vaše první výstava nebo už jste vystavovala někde? Je to moje první samostatná výstava. Motivy secese byla vlastně jedna z mých prvních prací, které jsem dělala u paní, u akademické malířky, paní Milče Eremiášové, která také vyučuje v kurzech vzdělávacího spolku uměleckých řemesel v Praze. To je tady tohle. A fraktál, to si taky velmi vážím, a ten je vlastně, fraktál je grafické znázornění rovnice. A dělá to určité tvary a my jsme si měli podle fraktálu udělat svůj podvinek, svůj návrh, tak tohle z jednoho toho fraktálu vzniklo. Takže jednou za dva roky probíhá mezinárodní kongres paličkování a paličkované a šité krajky OITFA. Letos to bylo v Belgii, Groningenu. A právě ve vzdělávacím spolku uměleckých řemesel paní Iva Prošková, která vlastně ten spolek založila, navrhla podvinek, na který zpracovalo asi 400 paličkářek z celé republiky. Ty krajky, které z toho vznikly, se daly dohromady a reprezentovaly naši zemi právě v té Belgii. Úplně prvně byla vystavena krajka ve Vamberku, kde každý rok jsou krajkářské slavnosti. Pak byla v Belgii, část byla ve Francii a možná, že bude viset také v Senátě, teďka od ledna do června. A já se ještě zeptám, čím se dá vším paličkovat jako materiály? Vším. Všechno, co se dá navinout na paličku, nebo prostě jakýmkoliv textilem, ale paličkuje se i drátem, paličkuje se zlatem. Všem, co se dá aspoň trošku ohnout a nějakým způsobem přizpůsobit. Paličkovalo se koňským mažíněma. Prostě všim. Další malé nahlédnutí je do pražských Letňan. Zde na výstavišti proběhla mezinárodní výstava drobného zvířectva, spojená s národní výstavou koček. Tato akce byla provázena mnoha doplňkovými programy. Dáme vám nahlédnout na některé z hostů, kteří se výstavy zúčastnili. Jmenujme alespoň Václav Chaloupek, autor večerníčku se zvířátky. A protože to byla akce týkající se zvířátek, tak mnoho hostů zapadalo svým jménem. Právník Tomáš Sokol, zpěvák Vaby Daněk, Ester Kočičková, Karel Boříšek a Jaroslav Čejka. Máte doma nějakého psího Boříška? To internet, že bych požádal tamhle pana doktora Sokola, aby mě rovnou zastupoval. No, my máme, musím se přiznat, my jsme psí rodina, teda podle toho jména, takže my máme samozřejmě psy, ale musím trošku rýpnout do našich neurozených řav, směskových, bořiškových řav. My máme psy všechny z rodokmene, doufám, že to nevadí. Jo, tak to budu rád, já pravidelně jezdím na různý bořiškiády a uvádím právě tyhle ty akce, kde jsou tyhle ty neurozený psy. Ale víte, co ono se říká neurozený psy, ale přitom každý, kdo má doma nějakého toho čtyřnohého voříška, jako třeba tady Ester Kočičková, tam má hned dva, je vidět, že má dobrý vkus, tak ví, že voříšky jsou nesmírně přítulní,
inteligentní, milí, voděodolní. Jak jsi hodolný? Vyloženě, já jsem třeba měl čistokrevného psa a teď mám ty oříšky a nevím o nich. V podstatě zdravotně jsou naprosto v pořádku, obočkuju a nevím o tom, že vůbec mám nějaké pejsky. Jsou soběstační, akorát jsou tedy ten pejsek, který je trošku víc na feny, než bývají běžní psi. Oříškové jsou jakoby sexuálně více potentní. Tak tam se vyprýmáte doma sokola, jsem slyšel. Věc pane. Mám doma vycpaného sokola, ale mám ho jenom v garáži, protože dál ho žena nepustila. Já jsem dostal k narozeninám jednou a ona řekla, že má čmelíky, takže v garáži a dál se nedostal. A teď Vaby Daněk, já se zeptám, vy máte zajímavé příjmení, ale i zajímavé jméno. Vaby, co to vlastně znamená? To není tak tradiční. No, tak když se budeme o tom bavit, tak já se jmenuji Stanislav původně. Tohle ta přezdívka, to je indiánský výraz, indiánské jméno. Zdědil jsem ho po Jiřím Rivolovi, po Vaby Rivolovi. A podle slov jeho bratrně se to líbí moc, ten tvrdí, že to slovo, to jméno pochází z algonkinského nářečí a že znamená muž, který přichází z daleka a nese sebou průser. Zvaní, já se zeptám, vy nejste původně, jste tady Kočičková, ale to je psa. Nejsem, původně jsem Divišová. To je zajímavější Kočičková. Proč jste si dala právě Kočičková? Teda je to úplně zajímavější, ale proč třeba byl nějaká inspirace někde? No, myslím, že to někoho napadlo toho mého třídního učitele Jaroslava Duška, tak jsem to tak vzala. Pane Čechová, jaké s tím máte příjmení? Samozřejmě, jaké s tím máte zkušenosti s tím příjmení? Výborné, například moje babička to nesnáší, říká, že to nemůže pochopit a říká, že ze sebe tím to dělám kašpara na doživotí. Ale jsem jinak obě normální, je to také trošku milejší, já jsem jinak docela protivná osoba, takže mě to trošku změkčuje, bych řekla. To je stříbrná liška, kterou jsem přejela a pak jsem ji recyklovala. To je taky taková pro vás informace. Nestyďte se nosit kožešiny pravé, protože tímto dáváte vlastně možnost tomu zvířeti podruhé a velmi dlouho žít dál. Je to recyklovaná prostě liška, která je vyčiněná, než bych ji dávala do kafilerie někam, tak je lepší si ji takhle naložit, že? Já myslím, že dobře tleskáte, ano. Nějaký falešný ekologismus, to by nám možná pan Liška, kdyby byl přítomen, měl se dostavit, asi se bál té mé lišky. Na šupině na šupině začíná velká rybí škola. Už vidím pana učitele, kapřisko jako malé tele. Pomalu nesupluje, dneska se nesupluje, dneska toho dučíme celé. A to asi dvě a půl minuty po písku. Povídá, vyzkoušíme třetíce, karasy a potice, a pak se vrhneme na sekavce. Že nejsem ho stejný, mrknu se i na cejny, jestli se doučili drevce. No to jsem. Děkuju. Ale... Tak musím vám říct, že takhle urostlý a vzdělaný stojan jsem ještě neměl. A... Přede mnou stíny se polují, a
dnešním archivním okénku dáme prostor deváťákům, kteří naši školu opouštěli v roce 1997. Vážení občané, žáci 9. třídy končí povinnou školní docházku. V učivu přírodopisu se věnovali základům ekologie vesnice a obnově vesnice a vypracovali závěrečné práce, ve kterých se odrážejí nejen vědomosti a znalosti, které jim byly zprostředkovány při výuce, ale i názory z vnějšího prostředí a v mnoha případech i názory rodičů. Vesnický venkov skončil nebo ne? Na otázku, zda vesnický venkov skončil nebo ne, se nedá jednoznačně odpovědět. Pohybujeme se totiž na území severních Čech, kde kromě některých výjimek tvoří velkou část vesnic poměštěné, architektonicky poškozené nebo zanedbané a neopravované útvary, ve kterých bychom mnohdy jen těžko hledali útulné a čisté vesničky. V dnešní době se sice mnoho vesnic snaží o sebeobnovu, ale ta je velice náročná a finančně i časově nákladná. I přes všechnu snahu obnovit vesnice, vlivem dřívější nevhodné zástavby, neodborného přestavování domů během uplynulých let, související s měnící se dobou, či vkládání městských prvků do vesnic a tak dále, vesnice i po obnově již nikdy nezíská svůj původní venkovský ráz. Jistě jste, vážení občané a rodiče, postřehli, že vaše děti vnímají problémy Hoštky a jejich učitelé věří, že naše obec pod jejich působením v budoucnu bude tak pěkná, jak si to jen dovedeme dnes představit. Dnešní vysílání jsme začali pohledem do kostela svatého Otmara. Končíme archivním okénkem a připomeneme si kostelík na nebevzetí Panny Marie. 26. června to bylo 234 roků, co byla znovu vysvěcena, obnovena Mariánská hoštecká kaple. K tomuto výročí vždy bylo takzvané malé hoštecké posvícení neboli krišpínské posvícení. Jeho jasnost Ferdinand Filip Kníže a vévoda Lobkovic, vévoda na Roudnici, měl velkou radost ze svého erbu nad vchodem do kaple a proto věnoval z roudnického důchodu 350 zlatých. Tyto peníze byly rozděleny mezi 6 hošteckých osiřelých panen. Peníze jim byly uloženy do doby, než se vdají. Lobkovický erb vidíte znovu obnovený ve své plné kráse. Jistě máte i vy radost, že sídlo Hoštka je sídlo velice starobylé. V příštím vysílání mimo jiné uvidíte mikulášskou besídku, ocenění dárců krve a poslední leč našich myslivců.